Ahoj, děti! Dnes se pustíme do strany 27, nadepsané C2, a začneme prvním cvičením. A vy už máte přečtené zadání, které je velice jednoduché. Počítej! Počítat budeme, jo, příklady na sčítání 8, plus, a budeme si pomáhat rozkladem přes desítku. Začneme animací který příklad nám Matýsek nejdříve v animaci představí. Jo, 8 plus 3 a znázorníme to pomocí koleček a ještě na dopočítadle. Takže si představíme příklad 8 plus 3, 8 prázdných nebo bílých koleček na dopočítadle. Ano, přiložíme od nuly osmičkový pásek. K tomu přidáváme tři, takže tři plná kolečka, nebo černá, jak chcete. No a na dopočítadle přidáme trojkový pásek. No, se znázornění kolečky, nebo do, na dopočítadle, víme a vidíme, kolik to je. To je jasné. Ale my se chceme naučit, rozklad přes desítku, kterým bychom si mohli pomoci, když budeme počítat z paměti. Takže osm a nejdříve tu trojku rozložíme na jednu část, kterou doplníme do deseti. Vidíte, tady nám to takhle rozřízlo, tady je to vlastně také ta trojka rozdělená do deseti a přes deset, takže do deseti vidíme, kolik tady máme. No a tady také, no je to v obou případech 2, osm a kolik chybí do deseti. Dvě zapíšeme dvojku, takže z těch třech už jsme dvě použili, no a tři rozložíme na dvě a jasný, jednoduché. Dvě a jedna, tady to kolečko a tady vidíme, že ještě do dorovnání do trojky nám jedna políčko chybí. Tak, dopíšeme 8 plus 2 plus 1, jednoduchý výpočet, 8 plus 2 rovná se 10 plus 1 rovná se 11. Tak, teď nám to ještě potvrdí Matýsek na dopočítadle. Tak, a zapíšeme. No a s pomocí tohoto rozkladu jsme zjistili, že 8 plus 3 když to dám takhle dohromady, zase zpátky, rovná se 11. Tak to byl jeden ukázkový příklad. My se vrátíme pěkně do příklad, do, ano, do sem, k příkladům do cvičení a tenhle ten příklad si ještě jednou uděláme. Takže 8 plus 3 nejdříve do 10, doplníme. Takže plus 2. A potom tu trojku rozdělíme na už 2 a 1. 2 a 1. Dodáme. 8 plus 2 je 10, plus 1 rovná se 11. Takže 8 plus 3 rovná se 11. Ještě si spolu ukážeme jeden příklad. A to bude tenhle 8 plus 7. No a zkusíme to bez dopočítadla. Tak, 8 plus 7 nejdříve doplním do 10. 8 a kolik chybí do 10? 2. A těch 7 rozdělím 2 a kolik chybí do se? 5. Takže 8 plus 2 plus 5 rovná se 15. 8 plus 7, proto Rovná se 15. Tak, a já si myslím, že zbytek zvládnete. Takže přerušte video, dopočítejte celé cvičení, no a samozřejmě si za chvíli svá řešení porovnáme. Výborně. Tak, ani to nedalo tolik práce. No, používali jste do počítadlo? Nebo jste šli už z hlavy ty rozklady? Co? No, uvidíme. Tak já si to tady zvětším, to řešení. Tak. Tenhle ten příklad jsme počítali společně. Kolik, že je 8 plus 7? 15, protože 8 plus 2 plus 5 rovná se 15. Tady byl proveden ten rozklad. 8 plus 5 rovná se 13, protože pětku jste rozložili na 8 plus 2 plus 3. 8 plus 4 rovná se 12, protože rozklad byl 8 plus 2 plus 2. 8 plus 8 rovná se 16, 8 plus 6 byl rozklad, který jste použili. 8 plus 9 rovná se 17, rozklad, který vám pomáhá. 8 plus 2 plus 7. 8 plus 6 rovná se 14. 8 plus 2 plus 4. Tak, porovnané. Máte to stejně? Výborně. Já si myslím, že už po těch zkušenostech z 9 plus, 8 plus už je daleko lehčí.